Takže čau lidi, máme tu první část z Bravka a to byla docela dlouhá jakoby. Tak, to je nová hala. Už docela hodně dlouhou dobu jsem nevěděl Bravko. Fajn, co? OK, fajn, dobře. Tak, hele, mám tu Edgara na 11, takový účet normální. Tak, a dneska si pušnu hezký Kransley. To mi přijde, že je takový normální a dobrý. Jo? A dám si samozřejmě tady vezmu. A podle mě by si měl jít Soul Showdown. Tak já se vezmu. Zkusíme vyhrát. Zkusíme to. Držte mi palce. Vyhrát. Tak. OK, už mi našla ta hra. Gold. Tak, to chci zabít. Tak, to hitnu. To dál hitnu, jak ho to zabiju. Umřel, škoda, no. Pane bože, ale zabil jsem ho. -2. Co? To bere? Zkusím to ještě jít. Třeba to vyhraju. Ještě ne, zkusím to vyhrát. Zkusím to. Hele lidi. Teď počkáme, jestli mi to načte. Jsem zároveň pizza. Dobrý. Tak. Zkusím fakt vyhrát. Teďko vyhrát. Zkusím umřít. Musím říct. Ale PowerPoint, to musím sebrat. Nikdo mi ho neukradne. Nikdo mi ho neukradne. Podle mě bude někdo v soutěži. No, ten nejslabší. Ultinu. Hezky jsem ho zabil. Dokonce jsem malý umřel. Ale mám... To musím krást. Rychle. To nikdo mi ho neukradne, nikdo. Hej, nepřátel nahoře. Tak, zabiju. Ještě, nemusel se používat tu ultinu, ale dobře. Tak, a teďkom to zkusím. Tak, vidíte, že mám Brawl Plus a ten starý mám i takový ten hacker, Brawl Pass, ale nemám plus. Tak, zkusíme vyhrát. Showdown, konečně. 1-1. Tak, jdeme po něm. Já vidím kde, jo, teď ho hledám. Tak, zkusím ho najít. Počemu to zabil sám, co to heck? Co zabil sám? Co se zabil? Ozon? Jsem se chtěla sezít nějaký ještě jednu hra, tak. A můžeme teda jít na to, tak. Můžeme jít. 100%, rychle. Tak. Zabijeme Spajkuše. Vezmeme si PowerPoint. Tohle je push. Tak. Hotovo. A jdu teďkon. Zkusím někoho zabít. Tak. A jdu. Zkusím vyhrát. Zkusím. A chci zabít. A zkusím zabít dál.
Jo, to musím zabít. Neutíkej mi pořád, a to nedošáhnu. Přestaň mi utíkat. Já tě zabiju. To skočíte, já skočím a to zabiju. Netrfil. Sakra. Zabijte ho. Nesmím. Nemůžu umřít. Nemůžu. Tak. Zkusím. Tak prohrá, no. Škoda, no. Tak. Teď bych to měl být správně teda start. A nechci rád. Můžu to zahodit. Chtěl bych vám ukázat tady takovou pohádku, že máme Edgara na 11. Potom bych vám chtěl ukázat tady Friends. A kdybyste si mě chtěli přidat, tak tady máte tady kód. To můžete rozchynout. Já vás samozřejmě přijmu. Tak. A zkus. Tak. Jdeme do hry. Tak. Rychle, jdeme do hry. Do hry jdeme, tak. Kolít. Zabít. Dám se bacha. Protože ona použila ulti, musíme ještě na mě. To není fér.